Dotek. To je hodně důležité téma a nejedná se jenom o dotek mezi dospělými, ale i dotek vůči dětem. Já vzpomínám na jednu chvilku, kdy my jsme dělali seminář v Polsku a ta polská organizátorka, ona čerstvě porodila, měla několika měsíční miminko a ve chvíli, kdy si lidé vyměňovali tu masáž, tak ona a její muž vzali to miminko do skupiny, do semináře a ten rituál doteku, kde využíváme nejenom masáž olejem, ale i horké žínky a hlazení kůžičkama, kožešinkama, peříčky, tak oni začali tenhle smyslový rituál dělat na tom svém miminku. A tomu se to ohromně líbilo, smálo se, úplně si to užívalo. A když jsme pak sdíleli, tak ona vyprávěla, jak si na tom uvědomila, že má tendenci se svého syna dotýkat tak, jako jí se dotýkala její maminka. A ona to dělala tak, jak ona to uměla. A říká, to bylo prostě bezmyšlenkovitý, mechanický, rychle utřít zadeček, rychle vyměnit plínku, oblíct, odložit. To byl dotek úplně čistě funkční. A pro ní to najednou byl takový uvědomění, že se může dotýkat jinak. A že tím dotekem může předávat lásku, ochranu a řadu dalších kvalit. A od té doby to pro ní byla taková inspirace, že i v tom každodenním životě se snažila toho miminka dotýkat jinak, než byla zvyklá na svém vlastním těle. A já bych tohle chtěla sdílet proto, abyste si uvědomili, jak významný je v našem životě dotek. Ať už je to dotek vůči vlastním malým dětem, ať je to obětí, ať je to to, že chytneme kamarádku za ruku, tak my tím dotekem si předáváme hodně moc. A naše těla potřebují tu dotekovou výživu. I s partnerem je nádherný, když se dotýkáme tak moc, jak můžeme, i mimo kontext sexuality. Dotek vždycky nemusí znamenat v partnerství pozvánku k sexu, ale může to být dotek, který podporuje, vyživuje, poskytuje ochranu. A těmito slovy vás chci inspirovat, abyste se dotýkali lidí, které máte rádi, a pokaždé se i podívali na to, co já tím dotekem chci předat. Podporu, lásku, výživu. A abyste dovolili i svoje tělo být dotýkané. Pokud nemáte po ruce nikoho, kdo by vás objímal, kdo by vás hladil, tak můžete ten dotek dát i sami sobě. I to se počítá.